top to see my home. The mountains I am high. Instead of keeping up pressure, I wanna hear somebody. But I heard Will telling you, you are Jacksonville. I love each other, we keep dreaming all the night before. Jamenjopacovi, jak se máte? Máte se dobře? Jo, tak to jsem moc ráda. Pokud se chcete mít ještě o trošku líp, tak vemte na vědomí, že tamhle u toho modrýho stanu se právě uvařila moc dobrá vegetariánská čočková polívka se zeleninou. Určitě doporučuju. No a užívejte. My teďko tady za chvilku přivítáme Dub Artillery, takže bude to heavy dub, jak jistě dobře očekáváte. Takže jo, takže fajn večírek. Nazdar, nazdar. To nemá tady ten skill tady po chvíli. Máme? Nic, vole. Hrtín. Můžeme. Je to na heslo. Reggae Garden. Pojďte někdo. To už ani zahrnil. Jak to děláme? Mám, mám. No, neupadni. Anonymní. A ta atmosféra a nálada je taky jiná. Většinou ty malé festivaly mají z kamarádského takového ducha, kde hodně lidí se tam zná navzájem. Je to jako, kdyby člověk přijel vlastně... Dobrý festival je třeba... Dobrý festival je třeba... Kuci ty vole, jsme to cvičili teďka s těma fotkama. Se ukáže, že bude chtít, ale ukáže, že bude nebude tak chtít. No, takhle právě jsme začali cvičit.
tam do té místnosti, jak tam máme nástroje. Hlavně nenatáčet. Ahoj. Prodali jsme toho už hodně, pro velký výdělek. New František televizi. To je Right News TV. Já to točím. Je to na každou velikost. Že můžeš tloustnout nebo zhubnout. A takhle se to musí teda trošku zhubnout, ale pak ještě zhubnout. Tohle jsou kroužky na zácnu. Jsem měla do, na závěsit. Ne, jaký byly zácnu? Už jsou pryč. Jsi natočil přech. No jasně, ano. Moc pěkné, slušivé. Tak vždycky, jak tomu říká, jsou sultánky kalhoty? Má to hrozný název. Arebo. Arebo. Yeah.
Oh.